No jdi tam, neboj. Ale já tě natáčím. No jo, já to vím. Vidíš? Aha, Jak je hezký? aha. Vidíš? Neboj, pojď sem. Už. Pojď sem. My nemáme nic. Nemáme nic ti do popot. Nemáme. Jo. Neboj. Já můžu jít? Tam ne, Lalo. Ne. No. Ty prdelko krásná. Já nemám nic. Vidíš, jak liše ruku? A už mi celou vylízá. Páša. No dej. Svoji. Fuj, já mám celou vylízanou ruku z něho. Ukáž. A vidíš? Ona může vezmout. No, nemáme mu co dát do prdele, on chce trávu. Trávu? Aha, ale tady už není. No ale já vám trávu. A cukr má rád.